jedem, jo? Hej, šloupčík si dal. Dobře, dobře. Ondro, proč to nedáš? Proč to tady drbeš sám? Tak dva na přihrávku. Stůvej. Výborně, Adame, výborně. Adame, zase, když to budeš mít, budeš se mít klidně vystřel. Ado, vystřel taky, ale. Druhá, druhá. Čímo musíš ale na něj mluvit. On tam chybí. Drone. Dale bore! Nemůžete si do balon brát za sebe. Naber Tome. Kdo to má? Pojď do brány rovnou! Do brány! Ríšo, musíme položit! Pojď tam, Nejo! Ať! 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 Ať!
Pojďme tam před bránu, pojďme před bránu. Ondro, pojď do toho souboje. Ondro, Ondro, a stojí furt mimo hru. Ruky! Ale dobře, už jsi ti zvaděl!
Tome. Pojď tam. Nevadí. Tak jenom srovnáme si zase. Adame, cítí se z dobrány a pokračujeme se z dobrány. Adame, levá. Rozvíhraj. Na hlavu je to rozdíško. Tomek. Výborně. A běž. Dobře. Máš tady na zadní tyče, tak abys to tak jenom doklad. Kováme. Pojďte, co máme? Ty jsi na co vy, hraš to svojí. Dobře. Páně, ještě bývá hraje. Hraje Maxi, pojď. Výborně, Hlavy, Ondro, hlavy, zkusíme si to, Ondro, běž přijde. Ondro, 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 přijde. Ond